Obyvatelé Radotína mají nový veřejný prostor, který se stal bezpečným zázemím pro seniory, rodiny s dětmi i mládež. Z prostředků operačního programu Praha Pól růstu České republiky se zde podařilo vybudovat nové kulturně komunitní centrum Koruna. Je to rozsáhlý komplex, ve kterém sídlí nízkoprahové zařízení nebo kavárna a také dům na půli cesty, určený dětem, které právě opustili dětský domov. Na startu do samostatného života je jim podporou čilý společenský život sousedního komunitního centra. I vznik tohoto domu byl financovaný z evropských fondů. Koruna poskytuje pestrou, inspirativní nabídku hudebních a divadelních představení, výstav, přednášek, workshopů a dalších aktivit. Jejím srdcem je rozlehlý dvůr s posezením, altánem a terasou, který se stal oblíbeným místem setkávání. V současném Radotíně je radost žít. Praha roste s vámi.